Zastav si Česomíru. Ještě vydrž. A je to ready, takže můžeš jet. Takže startujeme první kolo dnešního závodu v MotoGymkhana v Janovicích nad Úhlavou a na tratí je Mustek se startovým číslem 1. Petr Mašek, alias Maske, na motocyklu Suzuki R750. Sportovní stroj, lehce upravený na motocyklu, větší rozetá. Stavený na